just let go. Je čas jít, Je čas letět. jako pták. Je čas letět, je to tak, já roztahuju křídla. Je to moje vize, já říkám ti, je to má víra. Já nebudu se dívat na žádnýho netopíra. Debila, co tady lítá v noci, co to má pod nosem, asi nevím. Neřeším, hledím sám na sebe. Nevím, co těm lidem dneska okolo mě jebe. Já jebu na ně, oni vidí to, oni nechtějí to, oni zas. A zase přijdou, otravují, pořád do mě jedou, ryjou, co prej nehodlám dělat s tím, že se jistí to děm. A já to mám v piči, nehodlám to měnit, to kurva, že ten čas fičí hrozně rychle, pohni si, nebo mě nedožene, říkám ti, sedni si. Já nebudu sedět lapět na prdeli a si vám, na to já kurva nemám na to čas, Nemám ani chuť. Říkám ti, že jsem vysoko jako v teploměru rtuť, když je léto a je 40 stupňů. No.